Dnes budu porovnávat kvalitu mikrofonu z Action 4 v porovnání s Mic 2. Tak, toto je Rušná ulice. Zatím je to bez noise cancelling. Uvidíme, jaká bude kvalita. Tak, interně nahráváme. Uvidíme, jak si s tím poradí na Rušné ulici. A hlavně to chci vyzkoušet v Šalíně. Jo, jste v Brně, v Šalíně. Žádná tramvaj. Tak, tady musíme najít podchod. Tak, Brno Královo pole a nejhnusnější přechod v Brně. Hnusnej, špinavej. A teď jsem teda zvědavý úplně super moc, protože teďka jsem zapl Bluetooth. Bluetooth ovládám on-off přes mikrofon. Takže hlas by měl být jen a pouze z mikrofonu. Uvidíme, jestli se dá zapnout ještě inteligentní noise cancelling. Aha. Tak teď nevím, jestli je to on nebo off. Podívám se na displej. Na displeji to nepoznám. Zastávka Jungmann, tarifní zóna. Každopádně teďka svítí jenom modrá. Tak, hladina hluku se zvedá, Šalina se rozjíždí. Já to zkusím přepnout teďka do toho režimu zeleného, ale nevím, jestli je to on nebo off. Tak, teďka je zelený. Teďka přijímá audio jen a pouze z mikrofonu, ale video z Action 4. Přitom funguje zapínání a vypínání kamery, to se mi líbí moc. To bude super na kole, který na dálku bude ovládat kameru. To je super. Tak, já myslím, že tento test stačí, pokračování venku. Deset kroků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kroků. 10 kroků, teď jsem před. Tak zkusíme 13, 14, 19, 20. 20 kroků. Teď už jsme 20 kroků daleko. Na tom videu už budu úplně titěrně malinký. Zkusíme ještě 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 kroků. 30 kroků už je fakt hodně. To už je velká vzdálenost. A reálně se asi na větší vzdálenost nikdy pohybovat nebudu. Tak, jdeme zpátky si pro kamerku. Uvidíme doma, jestli tam byl nějaký clipping, neboli přerušení signálu. Tak, a jsme zpátky. Šup, šup. Tak a teď už zbývá jenom nahrát soubory do počítače a podívat se, který režim je který.